Ahoj, tak se hlásíme den třetí, čtvrtý vlastně. Máme tady druhou pec, který se bude dělat workshop. Základ jsme si obložili kamenem jako u té první. V podstatě děláme ohniště. A teď děláme druhou vrstvu. Kameny bereme odsud a přikládáme. Zároveň se snažíme udělat nějakou propagační cedulku. Provizorní, protože dostaneme dost později nám udělají oficiální, až to bude hotový. Jo. No a já se dál věnuju cihlám. Moc jich nepřibylo. No a to je zatím všechno. Tak se mějte hezky a Ty si spočítaj ty cihly, co jsi udělala. jo. Asi 60. Tak čau.